Česká ekonomika dlouhodobě trpí strachem občanů, kteří omezili spotřebu a bezohledně u sebe zadržují finanční prostředky. Výsledky odborné studie jsou jednoznačné. Zkušený ekonom Klaus v lednu 2013 správně předpokládal, že amnestovaní pachatelé majetkové kriminální činnosti se zcela přirozeně postarají o to, aby se peníze daňových poplatníků dostaly zpět do oběhu. Incident v rožnovském Betlémě, kde během loňských Vánoc mladík opakovaně zneužil ovci, se podařilo katolické církvi ještě ututlat odstraněním celého stáda. Ilegální biznis s odpustky však už orgánům činným v trestním řízení neunikl. A nyní přinášíme podrobnosti k záhadné události z lesa poblíž šumavské Kvildy, kde se dnes ráno podařilo místnímu obyvateli z bezprostřední blízkosti nafilmovat bývalého papeže Jana Pavla II. Hlášení o výskytu této legendární církevní postavy přicházejí po celé roky z mnoha částí Evropy. Odborníci však v tomto případě namítají, že záběry jsou neprůkazné. Podle nich by se mohlo jednat spíše o biskupa či kardinála, kteří se u nás vyskytují poměrně běžně. Během testování se Google podařilo letos v lednu odhadnout 80% obsahu nového alba, jehož vydání ohlásil americký rapper 50 Cent na březen. V květnu pak vyšlo několik recenzí, které dokonce odhad Google ohodnotili lépe než originální nahrávky pořízené v únoru a vydané v dubnu. Pokud vás osloví bývalý poslanec a bude vám lichotit nebo dokonce žádat o podporu, ohlašte takové chování na lince bezpečí. V žádném případě se nepokoušejte odradit poslance od kandidatury sami na vlastní pěst. Může to být nebezpečné. Prezident Miloš Zeman dnes oficiálně pozval papeže Františka do České republiky. Vedení redakce Infobaden News vyzývá všechny věrné čtenáře, aby nebyli lhostejní k uživatelům se sníženou schopností porozumět psanému textu. Podpořte celonárodní sbírku na rozšíření našeho serveru o televizní zpravodajství.